Everyone says you're amazing. Zdravím všechny diváky, kteří sledují tento tutoriál o wallspinu. Jmenuji se Tomáš a ukážu vám, jak taky wallspin vypadá. Že jako první bod byste se měli rozbíhat šikmo ke zdi s malým výskokem. Mírně vyskočíte, nekopejte nohy vpřed. Jak vyskočíte, ne takto, ale vlastně jenom tak vyskočíme. Při výskoku dáváme ruce na zeď, nejlíp takto. Vytočíme se rameny a tělem, díváme se za rameno, vytočíme se, tím dostaneme patřičnou rotaci a snažte se přetáčet před překážkou, nesmíte nad ní. Takže přetočíme se, jako všechno v jednom, přetočíme se a jako poslední bod necháváme tu nižší ruku na zdi, že nás vlastně popírá a tím zůstáváme na zdi. Že vlastně utíkáme, vyskakujeme do výšky, přetáčíme se, díváme se za rameno, přetáčíme se a tu nižší ruku necháváme na zdi. A wallspin by měl vypadat takto.